Sněhové na dílce čelili o víkendu silničáři také na Litoměřicku. Tamní správa a údržba silnic má na starosti asi 950 km silnic, měla v pohotovosti veškerou techniku. Ve třech směnách se střídaly 30 pracovníků. Nasazeno bylo 15 sypačů. Při sněžení je více než posyp solí účinnější posyp pískem. Nejkritičtějšími místy bývají tradičně kopcovité úseky směrem na Velemín, Mukařov a Ploskovice. Podle ředitele správy Alexandra Zdražila se však jejich sjízdnost zatím dařilo bez větších problémů zvládat. Silničáři se ve dvou případech ocitli mimo vozovku, po vrácení na silnici ale pokračovali v práci bez jakýchkoliv dopravních potíží. Sypací vozy litoměřických technických služeb byly vidět také v ulici Litoměřic. Snažili se udržet silnice i chodníky alespoň přiměřeně schůdné a sjízdné. Do ulic během víkendu vyrazilo 10 vozů, včetně nového holdra. Celkově bylo v pohotovosti 15 lidí. Pro případ větší kalamity byla připravena také druhá směna. Obyvatelé Litoměřic si mohou také zakoupit posypový materiál přímo v technických službách. 50-kilový pytel posypové směsi stojí 84 korun a je možné jej zakoupit v areálu technických služeb v Českolipské ulici. Silné sněžení dorazilo během pátku také do Roudnice nad Labem. Roudnické městské služby nasadily do boje poprvé za posledních 8 let obě pracovní čety v plné síle. Jedna četa se skládá z vozidel a jejich osádky. Jedno z vozidel slouží pro údržbu vozovek, další tři pro údržbu chodníků. Práce roudnických městských služeb byla prováděna výborně a s maximálním nasazením, přesto nebylo v jejich silách zajistit v krátké době úklid na všech místech ve městě. Poděkování proto patří všem občanům, podnikatelům i firmám, kteří pomáhají s úklidem sněhu. Podobně se na pátek a víkend připravili také ve Štětí. Zde letní i zimní úklid zajišťuje externí firma. V ulicích města a přilehlých částech se pohybuje velký sypací vůz, traktor a tři menší vozy. Podle místostarosty Petra Domorázka by měla firma velký nápor zvládnout. Do zimního úklidu se mimo zaměstnanců firmy zapojili také pracovníci ve veřejné službě. Pomáhají tak udržet uklizené chodníky, o které se podle nového zákona letošní zimu poprvé starají města. To znamená mnohem větší pracovní nasazení také pro lovosické technické služby. Nedá se říct, že se stíhá v pohodě, protože novela zákona, hlavně co se týká chodníků, tak co se týká komunikací, ty jsou prohrnutý, prosolený. A u chodníků samozřejmě postupně se snažíme to prohrnout a promést, ale je to větší rozloha než tu, kterou jsme udržovali a mnoho lidí spolíhá na to, že to město uklidí. Město to samozřejmě uklidí, ale nebude to po tom, co přestane padat sníh, ale budou to nějaké hodiny nebo desítky hodin následně. Jsou tady spíš ze strany podnikatelů požadavky na to, aby ty ulice byly uklizeny. My samozřejmě konkrétně třeba Osvoboditelů 8. května máme prohnuté ulice, máme prohnuté chodníky, máme odklizené přechody, ale samozřejmě mezi tím nám zůstala určitá bariéra sněhu a z těchto dvou ulic postupně začneme sníh odvážet dneska. Pomoci by mohla nová a výkonnější technika, i proto, že starší vozidla jsou poruchová a jejich opravy stojí město mnoho peněz. Obměnu strojového parku bychom určitě uvítali a potřebovali, ale bohužel rok 2010, co se týká příjmů, nám není nakloněn, takže v roce 2010 není v návrhu rozpočtu požadavek na obnovu stroje, ale do budoucna nás čeká určitě i obnova traktoru a i té plošiny, co máme na údržbu veřejného osvětlení, tu, co máme na AVI, takže to jsou taky prostředky staršího data dopravní, kde ty opravy a zásahy do nich samozřejmě nejsou otázkou korun, ale spíš tisíců nebo 10 000 korun. Přesto se Lovosicím podařilo v minulém roce zakoupit nové úklidové vozidlo. Z tohoto důvodu chce také starší multikáry prodat. Multikáry prodáváme dva kusy proto, protože jsme na podzim roku 2009 nakoupili nový stroj vybavení zima léto a ta jedna multikára je v provedení valník a druhá je na zimní údržbu, to znamená radlice a posyp.